Do života na huti zasahuje hospodářská krize. 32 pecí už vyhaslo 20 a další to čeká. Hugo by rád, kdyby ho zase vzala zpátky do práce. Teď z malírny budeme spíš propouštět. A všechny čekají krušné chvíle. Proč někdo neřekne těm lidem obrany, že čekají zbytečně? Synové a dcery Jakuba Skláře. V neděli ve 12.15 na Joy Family.